Vidare. V Mondhoru? To zmizní jako Mordor. Hora osudu, oheň. Jeden špatně vrácený prstýnek, reklamace na něj. Plus dokumentární film o turistice. Proč pavoučí zátokou? Proč to nemůže být třeba zátoka bílých holubic? Zase pavouky, to snad není možný. To je proklití ty hry s těma pavoukama. Zahraj si Oriho, je to krásná to, no, hra, no, pavoučí zátoka. Dolí větru propadlý háj. To znamená, že když na to stoupnu, že to spadne? Ne. Ale tady ta potvora by možná, když na to spadne, mohla pomoct. Pojď, pojď. No jasně, super. Páka. Aha. Hop. Hop. Pojď, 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 odej, ty na to máš. Hop. Jo, počkej, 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 pomoc, pomoc. Dobrý, hop. Pojď, pojď. Cože, to je nějaký chodící sliz? Skákej, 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 a střílej, a střílej, a skákej, a střílej, a skákej. Hore! Potvory, jsou zlí, tam už nejdu. Aha. Tak budu muset. Dobrý. Tady zatím na to nemůžu, ale já na to přijdu. Tady se nedá spadnout dolů. Aha, tady se nedá spadnout dolů. Budu muset ještě poprocházet pořádně.
Jíha. Pojď, pojď, tref se, Šmíd. Já chci tam nahoru. Jak se tam dostanu? Možná, když to tou pákou vrátím. Takhle je to chytře. Pojď, ještě a hop, a je to tam. Jasně, to jde nahoru. A proč to chci nahoru? Asi bych vyskočil dál. Je to modrý, co je? No do prčic. To je zajímavý. Že ale nevím kam dřív. Super. S tímhle nic neudělám zatím. Ale... Skákej, Ori, no tak, pojď, ty na to máš. Pojď, Šmudlíčku, já vím, že máš malý ťapičky, ale musíme vyřešit se tohleto hlavně. Nemoč tomu nejde. Já na to přijdu, ale teďka tudy. Ať. Tak. Hele, mese. Úžasný graficky. Napitý plamen. Wow, super. Pokaždé, když najdu tenhle ten strom, tak něco dokážu. No to je skvělý. Oh, jak se to nabíjí. Tak to pustím. Wow, to je hustý. Vypadá prostě skvostně. A vůbec bych se nedivil, kdyby to umělo tohle. Yes! Pecka. Tak a teď zjistit, kde to všude bylo. Ach, chovej. Počkej, já do toho nechci střílet, já chci přidržet ten plamen, počkej. Aha, já ho teďka ale přidržet nemůžu evidentně. Počkej. Hop, skákej. Tak, hop. Možná, že až teď to půjde. Jo. Hoho. Krása. Efektivní a ještě k tomu efektní. Pojď, neboj se dolů. Tady už jsem byl, že bych si otevřel nějakou
jsem si otevřel nějakou zkratku, kterou jsem prošel skrz. Jasně, protože tady už jsem byl. Hustý. A já myslím, že ještě tam nahoře na kopečku jsem něco nechal. Já musím zjistit. Ah, pojď. Já musím zjistit. Pojď. Musím zjistit co. Každopádně to velký vybuchnutí můžu použít jenom, když mám ty modrý kolečka nabitý, evidentně. Ach, pojď. Však mi to vyjdem nahoru, ne, že ne? Hop, pojď hory. Čapej, šmudlinku malej. Tak. Hop. Počkej. Pojď. Ať. Hm. Teď se potřebuji dostat na druhou stranu, se potřebuji dostat, abych se potom pak mohl vyhoupnout. A teď se nejsem úplně jistý, jestli to půjde. Tam byla ta páka, co mi to tam otáčela. To je tamhle ta páka. Hm. Trošku zkoumání, ale jednoho dne na to přijdu. Tam potřebuju páku. Tak. Hop. Ha, páka. Super. Pojď. Hopla. Super, sroluju dolů. Skákej. Kdybys byl Mario, tak ti řeknu skákej, instalatére, ale ty nejseš Mario, ty jsi Ori. Ty, jak udělal ten hezký přemek, to bylo luxusní. Hop, opatrně. Hop. A pojď. Ne. Tak znova. Pojď. Hop. Hop. Skvělý. Tak. Hm. To bylo peklo pro můj palec mačkací. Tak, teď můžu přidržet tady raketovou dělokulokouli. Wow, hustý. Oh. Pavoučci? Já nechci pavoučky. Nikdo nemá rád pavouky. Oh, a teď jsem se dostal z druhé strany k tomu, koukám. Oh, a tím to končí. Ty jo. Co to do prčic? Co to do prčic je? Na to se má jako skočit nebo co? No a teď jako se skočí na to nebo co jako? Fakt jako jo, no fuj, to je humus. OK. No a teď jako, co teď? Aha, takhle. A tady potom se dá teďka jít nebo nedá? Jo, dá. Aha, já jsem na to šel. Utíkej. Hop. Tak. Naval. Super, tak teď jsem se nabil. Už bylo fakt důležitý, protože...
skákej, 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 skákej. Tak, poles, poles, tak, co tohle? Získat fragmenty, tak. Ne, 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 ne. Tak, pojď, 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 pojď. Potřebuju. Tak, tím si nabiju fragment, haleluja. Tak, a to asi teďka chci odpálit. Ou, teď se mi tam asi něco rozbil, za to se omlouvám. Sem to nahoru asi nějak nejde. Nevadí. Tak, tady můžu rozbít další věc, super. Tak. Chci se kouknout dolů, hem. Hem. Aha. Au. No a tohle bude zajímavý, pojď, mám to. Skvělý. Ale dá se tady na tu houbu skočit? Nedá! Takže se musí po stromě, dobře, takže jdeme hopsat. Pojď, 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 skákej, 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 já teďka na druhou stranu. Ulala. Tak, co nejvíš. Aha. A jak se jako vůbec dostanu? Jak se jako vůbec dostanu? No asi to půjde. Au. Hm. Hm. Ne! Pomoc! Jsem vězněn. No prčit. No. Jak to skočit? Jo, takhle, skvělý, super zelený, tak. No, ale, co jako teďka, teď bych asi potřeboval... Tak, tohle bych potřeboval přežít. A já to přežil, oh yeah. Tak, a teď se potřebuji kouknout někam dolů, no, někam dolů, ale kam to vede? Tak se nekompromisně rozdrtil. Tak super. A teď potřebuji tady sejít dolů. Já se teda trošku obávám, že... Tada. Našel z buňku energie, to je skvělý a to se bude strašně hodit. Tak.
Hele, voda. Do té vody asi nemůžu. Tady na to půjde skočit, až to někde půjde. Do té vody asi nesmím teďka, typuju. Pojď. Dobře jsem to teďka udělal. To šlo rozbít? Možná? Aha, tak tohle nejde. Aha, ono to fluše na dálku. To se mi vůbec nelíbí. To máme mapičku. Mě to chtěl nějaký dvojitý skok nebo něco. Já se nedostanu. Typu, že nemám. Nemám. Nemám kamínek, ale to nevadí, já najdu. AJ najde. Tady je kamínek. A prý to evidentně nejde. Dostal. Co to? To je nějaký beďary po zemi to háže. Evidentně ohnivý. Wow. Hustý. To je velký. Ale já jsem Ori. Ori se nevzdává. No ježiš, za chvíli možná bude muset. Počkej, to se mi nelíbí, pryč. Jo. Tohle by mělo jít, to bude chtít nějak zničit. Že by možná tím velkým mega výbuchem, já to zkusím. Dobře, tak mega výbuchem to nebude. Co to je? Proč je to zelený? To
A co je to za divný ropuchy tady? No cože? Au! Ten výbuch na tom, nebude ten výbuch na tom fungovat. Ale možná, že tady ta zelená rubuka, co se točí. Když vybuchla až tam dole. Oh. Velké zelené cosi. To prkelý hore, tam je nějaký laser. Tam nejdu. Tam mě nikdo nedostane. Co to bylo? Tohle nejsou vězní války, no teda evidentně už jsou, ale... Ale neměli by. Au, au. Myslíš si, že tam dokážeme skočit? Jo! Super! Hele, Ori, myslíš si, že dokážeme ještě nějaký hezký další věci třeba skočit až tamhle? Pojď, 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 pojď! Aha! Takže tudy to nejde. Počkej! Dobře. Super. Au. Laser. Musím na ten laser teďka. Trnové bažiny, jo. Trnové bažiny snad už až a ani ne. Ugh. Tady proto se zatím nedostanu, evidentně. Takže budu muset... Tam je ten šílený laser. Au, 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 au.
skvělý. Jak se tady dostat pro ten život? Tady to je zítka, která jde určitě rozbít nějakým způsobem. Ale nemám ponětí jakým teda. Což je docela blbé. Pecka. Skvělý. Ale to už skvělý zase tak není. Ok, tady to je... A vybouchnout to asi nemůže. OK, tak jdeme dál. Laser. Prčič, co to je? Možná, že kdybych to správně nasměroval, kdyby to bouchlo u toho zeleného. Pojď sem. Možná taky ne. Kdo ví? Pojď, mudlo zelený, pojď. Hem. Chlemcht, to je mi záhada. Hulala. Wow. Pomoc, laser. Laser všude, kam se podívám. Kolečko zlý. OK. Přes tohle se asi nedostanu. Ale já chci. Cože? Kam odešel? Hele. Jasně, to bude ono, hele, pojď sem. Pojď sem zelený kolečko, pojď. No tak to přesně ono nebylo. Nový bažiny. Hele, co to je? Drbe se to asi na hlavě a teď to lezlo jinam. OK. OK. Vidíš, ale hnusná velká věc. Starý vylítává hromada malejch.
Ulala. Prostě nějaký tady ty šílený točící věci. Ne, tam nevyskočím, dobře. Aha. Ne, počkej. Dobrý, teď jsem si celou dobu pletl tlačítko. Oh, I bet for it.